My skutečně nepovedeme žádné dostihy o to, kdo získá více preferenčních hlasů. Nás bude těšit každý hlas pro kandidátku sociální demokracie, protože je to hlas pro náš program, pro naše teze, které předkládáme voličům, naši představu, jak by měla být spravována Česká republika v těch příštích 4 letech, a ve zbytku se plně odkazuje a podporuji to, co říkal pan předseda Sobotka. Sociální demokracie má v těch věcech úplně jasno.